Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě. A já dnešní VIP svět začnu pokračováním kauzy Brzo Bohatý Kuchařová. Jo. Ono to má svůj vývoj. Ondřej Brzo Bohatý jakoby opustil tu svoji pozici Gentlemana, který jako to nechává být, jo, ať si na to sedne prach, ať se na to zapomene. Takhle vystupoval ze začátku, jo, že, nebo celou dobu toho rozvodu s Tatianou Kuchařovou vystupoval tak, že uh, on je ten, který je nad věcí, že se k tomu nebude jako vyjadřovat k těm, k těm, různým zprávám a, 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 negacím jako ze strany Tatiany Kuchařový k němu a tak, a že to jako odezní a, a že se k tomu nebude vyjadřovat a život jde dál. Měl takovou docela sympatickou polohu takového džentlmena. A teď v té kauze, která se rozhořela okolo zveřejnění textu té církevní žaloby, se rozhodl tohle jako opustit a říct si vlastně nám, no já už nejsem ten, který se nechá jako ponižovat a podám na Tatianu Kuchařovou civilní žalobu. Jo? A teď už oni ty posty na Instagramu, protože teď se k tomu ani jeden z nich nechce moc jako vyjadřovat, evidentně už píšou právníci, jo, takže to už je taková jako právní bitva. Jo. Tatiana Kuchařová k tomu dala rozhovor serveru Super.cz, na který se podívejte schválně, společně se mnou. Jsem neposkytovala nic zveřejnění, a, a, už jsem si to, to stokrát vyjádřila, já se omlouvám, já se nechci opakovat. Mně je to úplně jasný. E, teda jediný, co bych se tě chtěla ještě zeptat, tak vlastně my jsme o tom mluvili i s právníky, takže to, že vlastně Ondřej vůbec poskytl ten rozhovor, no. tak, tak, ty jsi sice napsala, že tím způsobem jako on to zlegalizoval, nicméně není to pravda, aspoň teda podle některých právníků, protože on vlastně ten zásah do soukromí je to vůči tobě. No, my tak takže k tomu vyjádření jako našeho právníka taky dávali a svým právníkům jsem to předala a budeme postupovat další kroky. Takže tím to určitě nekončí teda nějakýma tvojíma vyjádřeníma. Pro mě je zásadní a to, co jsem vždycky chtěla, je anulace našeho církevního manželství. O tom Ondřej věděl od začátku, slíbil na něm spolupracovat, slíbil mluvit pravdu. Takže to je mým jediným záměrem. Anulace je neveřejná věc. On to vytáhl ven a udělal z toho veřejnou věc. Tečka. Hele, tečka, udělám středník. Takže, počkej, dohodli jste se na tom, že bude... Tak jste to slyšeli, jo. A teď to začíná nabírat jako na obrátkách, protože Tatiana Kuchařová, ať je to jak je to, uh, tak je jako v politice zkušená. Jo? Viděli jste, že předávala teď nějaký ceny, vedle ní seděl předseda Senátu, minister práce a sociálních věcí. Ona má kontakty ve vysoké politice, taky byla nějakou velvyslankyní vyslankyní uh, při OSN za, za genderovou rovnoprávnost a tak. Takže v tomhle se pohybovat umí. Předpokládám, že její právníci budou první třída, já nevím, kdo to dělá, ale bude to první třída která se těma žalobama na ochranu osobnosti jako zabývá. Jo? Tatiana Kuchařová není v tomhle směru jako ně nějaká holčina, nějaká prostě influencerka, která jde do nejbližší advokátní kanceláře za rohem. Jo? Takže pro Ondřeje Brzobohatýho to musí, být, musí počítat s tím, že bude těžký soupeř. Jo? On se rozhodl na, na ní podat žalobu a teď to vysvětlil takhle. Já tu žalobu podávám na ní, protože protože ona stojí zatím... Únikem té žaloby do médií. Jo? A protože v té žalobě jsou lži, tak samotný únik ty, ty žaloby do médií je, je jako mě poškozující. Jo? Ty média, ten blesk a tak, ty dělají svoji práci, to, to je moje hodnocení. Jo? Tak ty tam píšou to, co se tam jako píše v té žalobě. Že? Napíšou o tom článek a teď se ptá jednotlivých aktérů toho příběhu, že? Co, co na to říkají, ptali se Ondře Brzo bohatý. ptali se Tatiany Kuchařovi, jak jste viděli, ptali se Danieli Písařovicový, maminky. Hany Gregorový a tak dále. Všichni, to, to je logický, to je práce médií. A on říká, no já, než jsem dal rozhovor blesku, tak jsem chtěl vidět důkazy, že zatím stojí Tatiana a protože je mám ty důkazy, tak na ní podávám žalobu a jsem si jistý. No tak mě by to zajímalo, jaký důkazy to jsou. Uh, jenom upozorňuji na to, že Každý soudní líčení v České republice je veřejný, jo. To, co říkala Tatiana Kuchařová e, o tom církevním soudu, o té anulaci toho sňatku, to je pravda, to je neveřejný, jo. Akorát, když na někoho podáte normální civilní žalobu o náhradu škody, jo, tak je to veřejný. To znamená, e, veřejnost, novináři nebo kdokoliv na jakýkoliv soudní líčení může přijít, jo. S tím musí teda počítat, takže to... Prání špinavého prahadla bude pokračovat. Hledá, že by soudce rozhodl o tom, že to líčení bude neveřejný. Ale to je teda ještě hodně předčasný. Hlavně si myslím, že ty důvody tam jako nejsou, jo? aby to líčení bylo neveřejný. Takže Ondřej Brzobohatý si musí být jistý v kramflecích. Upozorňuji, že ona není zrovna lehký soupeř. Z důvodu, který jsem teď říkal, Andřeji, brzo bohatýmu bych teda doporučil jedinou věc, jo, ať si najde dobrýho právníka. Jo, jestli, jestli, zatím má jenom jednoho, tak možná by ten tým mohl rozšířit. Bude to stát dost peněz, si myslím. Bude to na dlouho. A myslím si, že ty vztahy mezi Tatianou a Ondřejem už jsou jako navždycky narušený. Zdá se, že blesk už dál nic jako nepojede protože ten už se jenom ptá těch účastníků té, té, aféry a další důkazy nemá. Leda, že by se nějaký jako objevil to. No? A jestli chcete slyšet moje hodnocení, jo, tak mně to už přijde jako přehnaný, to praní špinavého prádla v té kauze brzo bohatý kuchařová. Osobně považuji, tu žalobu od Ondře Brzobohatýho na Tatianu Kochařovou za chybu, protože ten soud bude rozhodovat, to, to bude trvat. Já nevím, kdy nařídí samozřejmě prvostupňový soud jako líčení nebo jednání v téhleté věci, ale měsíce to trvat bude a měsíce se to teda bude přeživovat. Novináři na to budou zvědaví, jak to postupuje. Nejsem si úplně jistý, jestli je to správně. No, Takhle, to, to jsou moje nevyžádané rady. Jo. On tvrdí, že ta, ta žaloba církevní je postavená na lžích že to převlékání za tu travesty umělce nebo umělky kyni, to jako ten převlek do drag queen, jo, u nás se dříve spíše používalo to travesty, to drag queen je spíše jako amerikanismus, který tam vznikl někdy v 80. nebo 90. letech, tak dobře, tak to, to drag queen a související spekulace, které v té žalobě jsou o nějaký sexuální prostě nevyrovnanosti a podobně, že jsou jako, jako léž, že to Tatiana Kuchařová ví a že je připraven to jako doložit. Akorát ty to bude muset jako dokládat u toho civilního soudu, že to lež není, což mi teda přijde opravdu, to, to, to si bulvár smlsné. No, ale ne, jako takhle, není to můj život, je to jejich život, oni teda postupují tak, jak postupují. A další VIP zpráva, kterou okomentuju, je tady Lucie Křížková Váchová, nebo Váchová Křížková a její manžel David. No, tam, on je sportovec, mnohonásobný český jako šampion v jachtingu, jo? je to prostě uznávaný jachtař a zamotal se do jako průšvihu v metropolitním spořitelním družstvu, kdy prostě klasický bílej kůň, jo? že někdo mu řekl, že má na sebe napsat firmy, které načerpají úvěry u toho metropolitního družstva a ty úvěry on má jako vybrat v bance v hotovosti a dát jim to a dostane to provize je to v pořádku. No tak on nějak jako věřil, že je to teda v pořádku a dostane na to myslím pět let ve vězení. Odseděl si něco přes dva roky a už je venku a teď on teda plní sociální sítě fotkama že si užívá jako soukromí, že on je venku. On dokonce říkal, že mu ze začátku dělalo problémy řídit a taky koukat do sluníčka, jo, protože ve vězení je prostě většinou umělý osvětlení a toho sluníčka si moc neužijete. Blbý na tom je to, že pokud vím, tak čeká ještě jeden soud, který, jestli dopadne blbě, tak se do toho vězení teda může vrátit. No, tak snad to blbě nedopadne. Já neznám ani jednoho, ani toho Davida, ani Luci, ale působí jako harmonický pár, kdy on opravdu lituje toho, co udělal, že byl prostě blbej, no. A teď vám pustím video, který mě samotného překvapil. Podívejte se na něj. K tomu říkáte, Andrej Babiš šel do kina, koupil si popcorn a šel na film Rychle a zběsile. Jo. Na premiéru, nebo teď je to prostě nově v kinech, Rychle a zběsile. Tak co si o tom myslíte? Tak já vám tady nastíním svůj názor na tu věc. Co mě na tom zaujalo, jo? Hudební podkres, který je jako opravdu moderní a tak, klasika, jo? Takhle to dělají influenceři nebo lidi na sociálních sítích, kdy se prostě natočí na schodech do kina s popcornem a pustí si k tomu nějakou moderní písničku. Andrej Babišovi už bude skoro 70 na přes rok, jo? Takže už to teda není žádný mladík. Jo, vypadá dobře, je udržovaný, to jo. A druhá věc, která mě tam zaujala, je, že šel sám do kina. Což teda jako už není úplně v pořádku. Já nevím, kolikrát jste šli sami do kina. Jo? Já jako kluk uh, si pamatuju, že jsem byl sám v kině na dva nosáči Tankovou Super. Myslím, že jsem byl taky na nějakém filmu o fantocím sami v kině na Novodvorský, ale to je všechno. Jako dospělý jsem teda sám v kině nikdy nebyl. To přiznávám, že ne. Tak teď jsou dvě možnosti. Jo? Buď ho opustila Monika a. A neměl s kým tam jít. Za B. Do toho kina šel jenom proto, aby natočil tohle video. No, B je správně. Jo? Šel tam jenom proto, aby natočil tohleto video, takže nedělal to selfiečkem, někdo ho u toho točil. To znamená, šel tam s nějakým asistentem, předpokládám, nebo ně, někým eh, podobným. Andrej Babiš se rozhodl být influencer. A na těch sítích docela jako boduje. Jo? Ne úplně zásadně, že by měl statisíce, miliony těch sledovatelů, ale docela se tam jako snaží. Jo? On se zařekl, že nebude dávat politické rozhovory a získávat si sympatie tím, že bude cvičit ze se seniora, jo, chodit do kina na rychle a zběsile. a u toho nemusí mluvit. Jo? To je super. Oni mu nadávají, že má blbý názory a že mu vždycky vždy z něj dělají v televizních debatách blbce a, a teď nemusí mluvit a dává tyhle ty videa. Otázka zní, jestli zatím nějaká politická strategie, Já si myslím, že ne, jo, že na tom je jenom závislý na té pozornosti lidí, že ho to baví, protože jestli zatím nějaká strategie je, tak je to trochu jako pitomá. Hele, rekvizity, kluci, podívejte, kde jste? Ano, tady jsme. To je dobrý, hele, aplikace Hornbach, to tady zjišťuju, tam furt jezdíte. to je dobrý. A co to umí? Hele, a ono to umí vyhledat nejbližší prodejnu, taky to umí udělat nákupní seznam. A ukáže ti to, jestli to na té prodejně mají nebo nemají, a taky kolik to bude stát. jo. A taky koukám, že to umí e, archivovat účtenky, takže nebude bordel v účtárně. To je dobrý. Hmm, to je dobrý, to by nám pak pomohlo. Ale a umí to ještě spoustu dalších věcí. To je dobrý. Hornbach. Pak je tam ještě třetí varianta, že se tam s ním Monika šla a nechtěla se fotit a tím asistentem není asistent, ale Monika samotná, že natočila Andreje v kině, protože se za něj stydí, že jí popcorn nejbohatší, já nevím, šestý nejbohatší člověk v zemi, tak má s nějaký krevety nebo kaviár, že jo, a on se cpe popcornem. A víte, že bych to Babišovi i věřil. On je takový asketický člověk, že bych mu to i věřil. U ostatních politiků asi úplně ne. Tak a No vidíte, a tak, teď říkám zase tak. Pojďme k dalším tématům, necháme Babiše i politiku i reakce na ty videa stranou. Když jedno si neodpustím, jo, Ivana, Ivana Jerešová, česká herečka, se vyjádřila... Ne, ne úplně na podporu Taťány Kuchařové, ale tak jako neutrálně, jo. Když se na ní snesla vlna kritiky jo, od těch kolegů a těch přispěvatelů na sociálních sítích a podobně, tak vzala tak trochu jako zpátečku, že o tom nic neví a že že nechce mít nic společného. Já vám pustím to video, jo. Tatiany Kuchařový v té kauze eh, Brzo Kuchařová. Tak eh, za prvý se zeptám, čím to je, a za druhý myslíte teda, že společnost reagovala hrozně hr, až když se všichni veřejně zastávali Ondřej? Takhle, a já to musím uvést na pravou míru. Já jsem reagovala na jeden komentář. Ráno, jak jsem stala, tak na mě vyjel komentář o tom, že hloupí lidi hrozně křičejí a ty moudrý jsou A potom taky vím, protože já jsem se soudila deset let a mnohdy vím, že to, co je prostě v novinách, je obráceně. Nicméně, já jsem se jakoby ne, nezastávám se nikomu, myslím, že jsem úplně jako neutrální. Je to velmi ošemetná záležitost, jsou v tom samozřejmě oba dva, ale trošku mě naštvalo, jak se všichni zastávali, samozřejmě, Ondřeje ale netvrdím, jako není to, pokud, pokud se to dostalo mezi lidi vinou nebo rukou, Tání, tak to není jako samozřejmě vůbec, absolutně se to nedá moc jakoby obhájit, ta, tenhle krok. No, ne, tak ona Jerešová se evidentně trochu jako zalekla toho, že by se mohla dostat mimo hlavní proud. To je u těch umělců strašně jako cený, být v hlavním proudu, moc z toho ne, ne, nevybočovat, je jenom pár lidí, kteří to dokážou, dokážou udělat. A ten důvod je jako relativně jednoduchý. Víte, když jste zpěvák třeba, tak vám je přeci úplně jedno kdo si koupí lístek na váš koncert, jestli volí SPD, ODS, nebo TOP 09, nebo Piráty, nebo tohle To vám je přeci úplně jedno. To je ten princip, jo. Když, si někdo bude koukat na film, ve kterým hrajete, nebo bude teda na koncert, ve kterém účinkujete, nebo zpíváte, nebo hrajete, jo, tak přeci vám je jedno, jestli je příznivec Ondřeje Brzo nebo Tatiány Kuchařový. Problém je, že když z toho, z té neutrality vystoupíte, Jo. Tak pravděpodobně si na váš koncert nekoupí dejme tomu lístek teda příznivci Ondřeje Brzobohatýho. Když jste příznivec Tatiány Kuchařový, jo. to je jako logický, proč jste jim nesympatický, tak proč by chodili na váš koncert, když jste jim jako nesympatický. To je třeba důvod, proč automobilky neradě sponzorují ligový oddíly. Jo. Spartu, Slávy, Bohemku nebo takhle. Jo. Víte proč? Protože když třeba, já nevím, Škodovka bude sponzorovat Slávii teoreticky, tak bude nesympatická Spartanům. <laughs> to je jasný. Že sype, sype prachy do jejich úhlavního nepřítele životního, tak to je pěkně blbá firma. No, proto Škodovka. Jestli jste si všimli, tak Škodovka sponzoruje jako reprezentaci v hokeji a nejednotlivý kluby. Jo. Nejmenovaná automobilka zase Sponzoruje jako reprezentaci fotbalovou, no protože reprezentaci mají rádi slávy slávistí Spartěni, že jo? jsou to naši kluci, to je logicky. Úplně stejně podle mě se trochu Jerešová zalekla toho, že by jako mohla být předmětem nějaký nesympatie, což by jí ohrozilo pracovní kariéru. Takže u těch celebrit je to takhle, oni půjdou s hlavním proudem logicky. Jerešová se z toho snaží nějak jako vy vy, vyklouznout, dá se říct, nebo se z tou nějak jako vymluvit. Ale je pravda, že to špinavý prádlo teda perou oba dva jeho. Jestli kuchařová pustila tu žalobu, on zase tu církevní, on zase dává žalobu na ní, a teď se tam jako rozbírá to drakví, jestli to je v pořádku nebo není v pořádku. Takže takhle. Tak a už nechme brzo bohatého a, a kuchařovou stranou a pojďme k těm otázkám. Já tady trochu jako za, zatočím protože zase tady mám otázky od vás, diváku. Já, já to mám hrozně rád, tu interakci s váma, jo. Mám, mám to teda opravdu hrozně rád a uh, budu doufám, že budete psát víc, protože teď nám přišlo jenom uh, 16 otázek, jsem přiznám, který stály za to, a toho, že jsem vůl a podobně, no. Tak dobře, tak padla jedenáctka. Které české celebrity jsou svými skandály známé i v zahraničí? Marek. Čte, já si myslím, že jako skandál český celebrity v zahraničí, že, si, že jsem nikdy nezaregistroval. Potíše v tom, že český celebrity moc známí v zahraničí nejsou, jo? opravdu ne. Bohužel, jako éra herců, který opravdu byli známí v zahraničí, ta už je prostě pryč. Dá se říci, že nejznámějším Čechem v filmovém průmyslu samozřejmě byl Miloš Forman a, a taky třeba Jiří Mencel jako režisér. To byli Oscaroví režiséři. Akorát u Jiřího Mencela to bylo tak, že v zásadě nik všichni ho měli rádi v zahraničí. Akorát málo kdo věděl, že je Čech. Jo. U něj ten Uh, u, u něj ta známost překročila t, ten, ten jeho původ. Jo? Že už to bylo každému jako jedno, jestli je Čech nebo ne. On byl tak uh, vyhlasný, naprostá většina lidí si myslela, že je Američan, jo? třeba v Americe. On byl tak vyhlasný a dobrý, že, že tak. No. A Miloš Forman samozřejmě byl největší ne, celebrita, kterou jsme my Češi jako světu, světu dali z uměleckého prostředí. Jo. Václav Havel z politického prostředí byl jako celosvětovou celebritou. Samozřejmě ne pro dejme tomu řadový Američany nebo Kanaděny, ale dejme tomu lidé, kteří se zajímali o politiku a pád komunismu, prostě Václava Havla znali, takže sledovali i jeho soukromý život, svatbu s Dášou Veškrnovou a tak. Na úroveň um, Miloše Formana z uměleckého světa nebo... Václava Havla z politického světa se podle mého soudu nikdo nedostal. Jo. takhle to je. Samozřejmě jsou minoritní obory, jako je věda nebo já nevím, možná operní zpěv, nechci se nikoho dotknout, který nemají tak jako široký záběr, že tam Češi známí jsou, ale z těch celebrit jako nikdo. Mezi těma Instagramovými celebritama se toho mezinárodního věhlasu Nikdo v zásadě nedostal v určitý komunitě třeba těch bojových sportů vynikl Makmut Moradov, který bojoval v UFC, Jirka Procházka, který bojova, bojuje v UFC, v té komunitě lidí, kteří celosvětově sledují UFC, ale jinak si myslím, že z českých celebrit úplně zásadní dopad jako na zahraničí nikdo nemá. Z těch youtuberů a, a, a influencerů možná ano, ale ty zase v zásadě televizní diváci moc neznají, takže ani ty Skandály celebrit podle mě uh, nějaký zvláštní jako význam pro zahraniční publikum, ať už na sítích nebo média, jako vidíte, Mám jenom 16 otázek a padají mi nízký čísla, což je dobrý. Jaké znáte nejdrastičtější diety, do kterých se občas celebrity pouští, píše Lucka. Uf. Hele, já, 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 já jako jsem nepřítelem jako tě, takových těch diet, jo. Samozřejmě, když má někdo jako zdravotní dietu, že já nevím, když má mononukleózu, tak nemůže jíst mastný, nebo, nebo, tak kojící ženy, těhotné ženy, nebo z, lidé s různými diagnozami, já nevím, uh, onemocnění střev, žaludku a podobně, tak musí do, udržovat, ně, dodržovat nějakou dietu, která, která některé potraviny jako vylučuje. Tak to všichni víme ze svého okolí, a nebo z vlastní zkušenosti. Kvůli hubnutí ty diety, tak já nejsem úplně jako zastáncem těchto těch drastických uh, jako diet, jo. jím jenom vajíčka, nebo nějaký ty dělený stravy a takovéhle věci. Protože uh, když to přestanete dodržovat, tak automaticky nastoupí ten jojo -jo efekt, jo. To je prostě problém všech těch diet je jojo -jo efekt, že vy se jako měsíc nebo dva snažíte, nejíte opravdu třeba zhubnete 10 kilo. Akorát mám takový pocit, že za další dva měsíce, když to přestanete dodržovat, jo, tak, se, tak, to, tak to jako doženete. Jo. <laughs> nebo ještě víc, jo, že dojíte všechno to, co jako jste nedojedli za ty dva měsíce. Takže jíte normálně plus ještě to, co jste ty dva měsíce předchozí nejedli. Můj názor na ty diety jsou je, je jako jednoduchý. Problém není většina potravin, problém je jejich množství. Jo. To samé se samozřejmě týká alkoholu. Alkohol není jako problém, problémem je jeho množství. Jak říká Jeremy Clarkson v jednom z dílů Top Gearu, nebezpečná v autě jo. není rychlost. Jo. Nebezpečný je rychl, nebezpečná je rychlost brždění, jo. to na náraz. Jo. Že když jedete 200 v autě, tak to vám nic nedělá. Potíše ten náraz do té zdi, tak úplně stejně je to s těma potravinama. A slyšel jsem samozřejmě úplný jako zhůvěřilosti o dietách, jo, že někdo jí jenom maso, nebo jenom vajíčka, syrovou zeleninu, nebo drží úplný půst. Teď jsem někde slyšel, že prý zdraví je jíst jenom jednou denně. Já si myslím, že nezdraví je všechno, co nám není přirozený. Takhle si to myslím.